poslední, kdo opustí jabko! Vyhrává 50 000 jabko! V tomhle videu se budeme plnit extrémní úkoly, které nám zadá Kill it off for me. That's innocent. Tak jo, jak si můžete všimnout, už jsou na svých místech připravený. V oranžovém se nachází, který bude v týmu s Tomčou. Tady vidím velký špatný. Připravený? Jo, jsem připravený! Jabko! House. Auto! Flower. 50 000! Car. To znamená, že teď potečem. Láva. Co vy vedle? Why are we still here? Just Víš, Bory to máš fakt, Bory to má kdo, Bory to máš fakt, Bory to má kdo, zatím prohráváme. Budu vůbec ještě až na hlavu, takže to už znovu. Víčo, nezdávej se, já se to budu na to. Já vkazení, teď to nemyšlím chadu, ještě jsme to zemívo, ještě doufám neplánu, chtěl už na teď budu nečekat.